se s tím poprvé jako štěká nebo mňouká. Ahoj všem. Místo srnčí zvěře dneska překvapila tahle liška. Pojďte se se mnou na ní podívat. Zrovna když si připravuju místo, tak tady je normálně liška. Čumí na mě tak 10 metrů. Akorát to mám malý objektiv, nedlouhej, to asi nestačím přehodit, ale bude vidět. Tak to je pěkný, no. No, tak teď už mám stativ, ještě tam nemám mikrofon. A ona se vrátila. A čumí přímo na mě. Nebo čuměla. Akorát to nemám ještě dolazený, no. No, takže tady je. Teď se prostě vůbec nebude hýbat. A už odchází. Ale nejde daleko. No, takhle tady na sebe čumíme. Když promluvím, tak jako kouká. No, je zvědavá. Zašeptám, tak se vždycky podívá. No, čekal takhle zblízka. Furt tady je, tak já si ještě udělám asi pár fotek. Tohle se s tím poprvé jako štěká nebo mňouká. Jak se tomu říká, už je asi nasraná. Čo foukat vítr, tak snad to bude slyšet.